trzích a tady procházíme nádherné věci, vidíme. Škoda, že tady Rauča není. To by se úplně zbláznil. Druhý den na ulici. Druhý den na ulici a taky poslední, protože třetí už se nebude konat. A byli jsme pravé pařížské parfumery, kde jsme nakoupili značkové parfémy, drahé. A fantík. Fantík chtěl platit kartou a už tam je hodinu a půl. Takže se tam odtáváme. Tato ulice je celá černá. A fantík. Pančík ještě nakupuje. A já někomu zaspívám. Dneska máme poslední den v Paříži. Tady máme takovýhle byteček. Tady jsme si bydleli. A tady jsme měli takový krásný výhled do města. Já jsem chodil na záchod. Tady byla naše chodbička. Bonjour. Gordíko. A tady jsme si takhle bydleli. Kluci bydleli tady dole. S Fanta dírou. Kde je Fantík? On se šel vystříkat? Vykakat, otevřit. Obsazeno. Já tě popíru, Davido. Jo. A co děláš, Fantíku? No, zrovna ze mě cílí ovno. A veliký? No nevím. Jako tvůj odsaz. Takový slušný člověk to byl. No, bude Martina zajímat, co si dělal ve volný chvíli. Sral? Hovno velký jako spivoca, tak ale všechno na internetu. Jo, Fantíka. Ty kdo neví, živé. Fantíku, ale no. Fakt to blokuješ dneska. No. To není pravda. No blokuješ to, Fandíku, jako dneska. Nevím, kdo to blokoval nahoře. Na tvrdo, jako. Jako blokuješ to. Jo, proč už nejsi na recepci? Jako dneska pak, Fandíku, úplně vyhráváš ty dvě. Ne, David dostal na pěkně dlouho. Ty jsi sral dlouho? Ne, já jsem tam byl 2 minuty, ani ne. A jak bylo velký to hodno? Nevím, jak to David. Asi je ta šála. Prostě Fantík to blokoval celou výpravu, to blokoval. No, zase. Právě, ten kdo nejvíc křičí. Maxi černého Fantíka. Ne. Já bych to viděl, že dostaneme. Já myslím, že černého Fantíka bude mít Román, protože jsem mu říkal, jestli má všechno zbalený. No, tak se podívejte, co tam najdeme všechno. Takže vítězí. Ale, počkej. Ne. Takže, kdo tady má černého Fantíka, je inženýrka Sedláčková, Romana. Ty si budeš 2 svetry, ne, na sebe. No. Ale jako já byl si u toho, jak jsem říkal, zkontroluj si všechny věci, ale jestli je máš. Ale jak to že to nebylo vidět, když... Fantík se vystrála. Takže, na koho se dneska čeká s balením? No, ale by dal zase vypíčit nás koupelem setkem. Ale jak Fantík se bojí, aby nedočekl Fantík, jak utíká? Ale ty byli všichni na tady pořád stál. Já jsem hotovej. Jenom jsi neřekl, že jsi říká na argumenty jak Fantík. Já jsem to četl. A co jsem se stihnul i vykáknout? No. Takže co, na koho se čeká? No na Romana. Patek se oblíká teprve, no. To vím, že já jsem hned, že jo. Ne, Patek. Na Hatka, hele, on zapíná kufr. Matka, to je moje. Milé a kvůli, jsme v pařížském metru, centrum, který se nazývá Carnegie Hall. A byli tady Fantík, nejlepší. Ne, na hodně plikle, jo. A vykáneš na stranu. Dobrý už. Letěli
jsme na letišti, na zastávce. Jenže výjimečně jsme v zimě na zastávce, protože je tady minus 2 a zima. A jak se ti líbila Paříž v Lidiku? Tak jako Montreal nebyl špatný a architektura byla velmi zajímavá. Kde jsi byl, Páťo? Můžeš mi říct, proč mi řekl, jak to vypluš, mi jde zapnout znovu? Jako můžeš mi říct, proč mi ratíš? Jsi technický ty? Jsi technický ty? Jsi vůbec typ? Mám i inženýr. To je říká. Nebudu na to reagovat, tak jsem takový. Já si vemu rukavičky, šátku. Naše poslední cesta. Definitivně. Takže na kdyby podržel minutu těch vzpomínků na velmo, na to cesta už byla bez ní. Odešla v tichosti. Jsem se vrátil z dovolené bez filmy. Všichni tím pádem velmi zdravíme. Ať se to tam užívá nahoře. Nevíču.